Dobrý večer. Třetí host je můj kamarád a já bych sem chtěl na jeho počest, že sem dneska přijde. Chtěl zahrát jeho oblíbenou písničku, která je teda ode mě. Písnička se jmenuje Nevinná. Sám v sobě sedím, vagóny počítám, můj vlak chce bejt za se mnou sám, náručí mě svírá, odmykám. Na dně tvých očí poklady pirátů, mý paže z větví akátů, prorůstaj tvým tělem nevinná. Jsi sama, tak co proti lásce zmůžeš, připadá ti snad láska zvrácená. Léčíš si ji nemůže, ztracená. Neříkej, že nám láska dává málo, vítr ten mystik všechno ví. Loví tvoje vexový, nevinná, jsi nevinná, jsi nevinná, květina. Sám v sobě sedím, vagóny počítám, můj vlak se bejt za se mnou sám, v náručí mě svírá, on mi ká. Poklady pirátů, mý paže z větví akátů, prorůstaj tvým tělem nevinná. Neříkej, že nám láska dává málo, vítr ten mystik všechno ví. Loví tvoje vlásky, tak co vím, nevinná. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Mikuláš. Vladimír Mikuláš, děkuji za pomoc Denise Mikulášové, choti Vladimíra. Vladimír byl, když to řekneme stručně, fyzioterapeut, učitel jógy, duševní pohody nebo duševní, jak by se to řeklo? Rovnováhy. Rovnováhy. Možná. Pracoval u reprezentačního týmu České republiky ve futsalu, pak i ve fotbale, cvičil s lidma a pak onemocněl, nebo zjistil, že vlastně onemocněl proradnou nemocí ALS. Ona teda, já jsem si to napsal přesně, jak to je, protože si to nepamatuju. Amyotrofická laterální skleróza. Proradný onemocnění, který začne nenápadně, že jo? Jo, ano, mě to začalo na ruce, mi zmizel sval, tady na prvé ruce, na prstu. A tak jsem to brzo poznal jako masér, protože ne všechno se mi najednou začalo dělat dobře. Přišla po mně jasná únava, tak jsem začal pátat, začali jsme rozcvičovat krk. Aha. A pak můj kamarád lékař říkal, hej, to se mi nezdá, nezlepšuje se to, tak tě vyšetříme, tak jsem šel na vyšetření. A tam mi
to zjistil, že to není v pořádku. A paní doktorka byla skvělá, jo, a říkala mi, no, šetřete se a přijďte za tři neděle, za tři měsíce. A nic jiného neříkala, a dá mi prášky. A když jsem rozbal leták příbalovej, tak tam byl název téhle nemoci. To znamená, že jsme začali googlit, co to je. A manželka zjistila všechny různy kolem té nemoci. A za ty tři měsíce mi to potvrdili. Jo, tak to bylo takový zajímavý začátek. Začátek. Ale tak ono je to hrozně těžký, když člověku sdělí takovou diagnózu. Naprosto, já chápu ty doktory, že nevidí. Oni ty neurologové vidí, co to jako udělá, ale bohužel neví, co všechno provází potom tu následnou péči. Aha. A jakož není tak známá ta nemoc, tak je to velmi složité pro to ji vůbec rozpoznat. Rozpoznat v tom začátku toho onemocnění. A někdy ani na to nepřijdou, a když umřou ty lidi, tak zpětně to vypadá, že to byla tahle nemoc. Aha, že se to zjistí až potom. Ano. A já jsem někde čet, že u nás na to trpí asi 600 lidí, nebo kolik, já průměr. Já myslím, že až 800 je, co je diagnostikováno, ale těch lidí pravděpodobně je mnohem víc. Mm-hmm. S tím, že 200 lidí ročně umře, mm-hmm, a 200 je přes 200 nových. 200 lidí onemocní. Ano, ano. Ale vy jste se rozhodl teda založit takovou nadaci, že jo? Jo, nebo lidi kolem vás? Spíš jsme byli na ní. Teď myslíte na podporu mě? Ne, podporu nebo vůbec. Nebo to bylo obecně ALOS. Obecně ALOS. Ano. Ono se zatím neví, jak to léčit, že jo? Ne, ne. No, jsme naštěstí našli kontakt na ALOSu. ALOS a je to zapsaný spolek. A ty jsou vlastně jediní, kteří dají informace k tomu, jak ta nemoc probíhá během té celé doby, než za 2 až 5 let umřete. Někdo to překoná, Hawking ten dal víc. Nicméně ta osa ještě k tomu poskytuje. Hawking měl to samý? Ano. Jo? Ano, a ten to posunul do sfery úplně někde jinde. A to je pro mě velká motivace. No to chápu, to je krásná motivace, nebo dobrá motivace. Ano. Ale takže ten spolek se snaží vlastně pomáhat lidem. Ano, on vlastně to osvětlil. Jsou jediný v republice na Slovensku, ani nic podobného není. Není. A oni dají ucelený přehled, snaží se neskutečně pomáhat tím nemocný s náma a mají půjčovnu pomůcek pro ně. Půjčovnu pomůcek jako? To je takový můj velký úkol a malý sen, který je takový naplnit tu půjčovnu tolik, aby všichni ty pacienti měli dostatek pomůcek. Dostatek pomůcek a jakých? Třeba motomet, to je takový něco motomet. Jako rotoped. Rotopel. Na ruce i nohy a teď posobete nejdřív v sedě, potom v leže, jenže, nebo vozík potřebujete. A problém třeba s vozíkem je, že jste v nějakém stavu jako já. Nedávno jsem usedl na vozík a teď potřebuji dobrý vozík. Mm-hmm. Tak jdu na vyšetření a vidím můj stav a objednám vozík. No a za 2 měsíce, než ho dostanu, tak už potřebuje úplně jiný vozek. A když bych chtěl ten nadupaný vozek, tak mi ho nedaj, protože ještě nejsem v tom stavu a ani ty revizní doktoři pořádně nemají informace o té nemoci. To je dobrý, já si myslím, že se uzdravím. A potvrdil mi to i na úřadě, protože ze tebe průkaz mám jenom dočasný. Jo. Takže to je jasný.
Ale no tak ještě tyhle administrativní věci, to je další jaksi nálož. Ale vy jste se věnoval vlastně té duševní rovnováze a józe a tak dále, tak možná to vám je oporou, ne? Teďko aspoň částečně. Na začátku samozřejmě bylo těžké se s tím vyrovnat, že když celý život se věnuju sportu, józe, rovnováze, studiu, jak má pracovat tělo. Ano. A zapomněl jsem trochu na duši. Na duši. A na emoce. Aha. A myslím si, že to hodně... A když sleduju ty pacienty, tak jsme si hodně podobní. Jo. I ty lidi kolem, je to jak předkopírák. Máme hodně povahových rysů. Opravdu? Ano. Mimo jiné, jsou to krásní lidi. Manželky těch pacientů, manželé těch pacientů, tak. Aby jsme to řekli genderově správně. Jo, genderově to musí je pořád. Jinak bychom vyletěli za nekorektnost. Já to mám v tom genderu dobrý, protože manželka má 3 vysoké školy a jedna z nich je genderový studium. Genderový, takže máte odborníci doma. A opravdu... A co si myslíte, že je to, co spojuje teda, nebo co máte pocit té podobnosti? Já myslím, že si to jako neumíme odpouštět. Já si neumím odpustit to, že nejsem dostatečně dobrý. Jo. I tím, jak jste to na začátku vyjmenovával, ty moje funkce, tak mi to spíš přijde, že chtěl být všude a nebo nikde. Jo, tak když se na to podíváte zpětně, ne. Ale... A tak vy jste byl dobrý, je výborný v oboru. Mě to bavilo mít široký záběr, protože to člověk vidí z větší perspektivy. Ano. A to je určitá u těch pacientů je urputost. Nebo u mě. A myslím si, že když teďka po těch 2 letech sám sebe diagnostikuju, tak tu nemoc mám naprosto zaslouženě. Zaslouženě? Ano. Tím, jak jsem se choval, nebo sám k sobě. Sám k sobě. Ano. Nedokázal jsem si odpuštět omily. Bral jsem se možná příliš vážně. Chtěl jsem všem pomoct a zapomněl jsem na sebe. Mm-hmm. A to je hodně velké pojítko mezi těma pacientem. Vím, co jste poznal. Ano. A jsou to nádherné lidi. Všichni ty pacienti i lidi kolem. Dokonce i v té alze, ty, co se o nás starají tam, tak to jsou tak krásní lidi. A i umělci, kteří nám pomáhají, jako třeba i David Váš, nám pomáhá hodně, tak mě napadlo, nechtěl byste taky pomáhat. Abych vám řekl pravdu, celou tu dobu, co jste mluvil, co jste na sobě zpětně objevil, jak jsem přemýšlel o sobě. A hned jsem měl pocit, že mě tenhle jeden prst trošku svítí. Měl jsem z toho takový nejistý pocit, ale tak třeba vám budu moc pomáhat, ale nevím, jestli budu mět čím. Teda chtěl jsem vám říct, že my tady k tomuhle, až se to bude vysílat, tak tam dáme i číslo účtu, kam můžou lidi přispět. Ono, bohužel to onemocnění si vyžaduje teda intenzivní spolupráci celého okolí, že jo? I vaší paní. Absolutně. A vlastně ten postižený je závislý na tom, jestli v tom prostředí, kterým je, takovou pomoc dostane v tom, máte v tom neštěstí, štěstí, ne? Ano, já měl štěstí na výběr partnerky, že si mě vybral. Ano. A že měla tu odvahu si mě vzít. A to znáte sami, jaký to je, když krásná a chytrá partnerka řekne ano, to jako člověka potěší. No, ale jak se... Říkáte, že to znám, jo? Takhle, já jsem vás chtěl opravit, já znám, když poprosí, ale... No, já nejsem tak štikovnej jako vy. A nemám to charisma.
Ale máte. Ale je důležité rozhodnout strategii toho, když člověk onemocní. Mm. Tak ten pacient se musí zabývat jenom láskou. Ano. A jenom tím se snažit žít. Mm. Protože jsem přesvědčený, že všichni nemocní, co jsou na smrt, nechtějí žít. Z nějakého důvodu, nějaká emoce říká, už chci odejít. Ano. A to, že jediná motivace je netlačit, říkat, chtějí žít, dělej, makej, a to je na nic. Obklopit ty lidi láskou, péči a bohužel i ty úřady musí dělat ten, kdo se stará. Mm-hmm. A všechno přetaví ve výhodu. To je, co jsme se naučili. Tu nevýhodu přetvoří ve výhodu. Mm-hmm. Například, jestli dovolíte. Ano. Až jednou přijdu o hlas, mm-hmm. což se může stát, tak člověk z toho bude zklamán. Pobrečí si, prožije nějaký šok. A hned se musí oklepat a říct si, který jazyk já si zvolím, který přízvuk, třeba plzeňský. Co pa to děláš? Bude pasiva. V angličtině si tam jasně americký jako Hawking. A nevím, jak v maďarštině. V maďarštině máme tady dnešní nabídku těch oříšků. To speciální příloha pořadu jsou tři oříšky maďarsky pro Popelku. Mně se líbí, Popelku v Budapešti. Mně se líbí, jak fandějí Maďaři. Oni mají Ria, Ria, Hungária. Ano. Jakže to je? Ria, Ria. Ria, Ria, Hungária. A to je tak podmíně. Máte rádi Ria vůbec, že jo? To je super. Vladimír Mikuláš. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost, to je pro mě všechno a těším se s vámi za týden na stanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.